Takže jo, vítejte u mého prvního let's playe ze hry Shake Fidget. No tak ze začátku bychom se nejspíš koupili ozbrojeny. A tam to koupíme něco až později. Do čaro obchodu a elixír se koupím. A já budu tyto videa dávat vždy po jednom dni. A pokud znáte hru Shake Fidget, tak tady takhle, když si dáte hospodu a přijměte quest, tak tady musíte čekat určitou dobu, takže to já budu přeskakovat jenom jednou, tak jen abyste věděli, že teda tam to trvá ta doba, tak to nechám jednou a potom to budu přeskakovat. Tak počkáme. Věc. A teď už to vlastně budu přeskakovat, jo, a budu to takhle brát podle zkušeností, ne podle zlata, stříbra, tak takhle, no, tak já to přijmu a za chvíli jsem tu. Tak jsem zpátky a zase budeme hrát. Jo, a ještě jsem chtěl říct, že budu vydávat po 10 minutách, po 9 až 10 minutách, to jsem chtěl říct. No a jdeme trošku nakupovat, takže jako kouzelník bych si měl zvyšovat nejvíc inteligenci, štěstí a výdrž. Takže tady máme inteligence, štěstí a síla, no, takže inteligence nebo štěstí. Inteligenci si vezmu, další inteligence je Praha. Inteligence, no a tady si vezmu výdrž. Jo, tady ještě jeden, no, výdrž, tak. A ještě ve zbrojení teda potom až zase tady vyhrou nějaký stříbrňáky nebo zlaťáky, tak si tady koupím ještě pásek a papučky tuhlety a tuhle ten roztrhaný župan, no. Tak a co jinýho zase dělat, než jít zase do hospody, že jo, no. Takže 633, 73, takže tadyhle to a to tady je přijmout a já jsem za chvíli zpět. Tak až jsem zpět, tak zbývá nám 0 sekund, no, doufám, že ho dáme, jo, potřebujeme totiž zkušenosti a nějaké věci, takže tak, no, a jinak jsem chtěl říct, že ještě budeme sbírat tyhle ty houbičky, že to nebudeme utrácet nějak, jako jenom kdyby někde tady byly třeba nějaké dobré věci, tak jo, ale jinak ne. No a zase to jinýho, zase hospoda, takže no a jinak jsem chtěl ještě říct, že když dodělám video, tak vždycky, když si dodělám tuhle čárku, to je jakoby ta čárka, jak znamená ty vaší jakoby výdrž na cestách a ta se vám ubírá po každém tom questu, jakoby, takže
vy když tady máte napsáno 0, toho podobruží 0, tak už si vlastně nemůžete dát žádnou ten quest, takže tak a teda přijmout a za chvíli čau. Tak a jsem tu zpět a za pár sekund už zase budeme útočit na nějakého hajzlíka. No, tak. Super. No. Tak, promiňte, to byla moje máma, no. Tak já jsem tady koupil nějaké ty věci a pro dnešek se s váma loučím. Ještě tady zaútočíme na arénu. Doufám, že dáme. Super, a já se s váma tento díl loučím. Tak zdarec.